Otakar Borůvka se narodil v Uherském Ostrohu v roce 1899. Studoval na gymnáziu v Uherském Hradišti, kde se probudila jeho láska k matematice. Věnoval se především diferenciální geometrii a od poloviny 30. let 20. století také algebře. Přesně 120 let od jeho narození si připomněli představitelé Uherského Ostrohu i členové nadace Otakara Borůvky. Jeho tatínek byl řidičem tady v místní škole, takže Otakar Borůvka je vlastně naše srdeční záležitost. Na zahájení vzpomínkové akce se ukázala nejen místostarostka města, ale také starosta Vlastimil Petřík, který se ujal úvodního slova. Dneska jsme se sešli proto, aby jsme si připomněli 120. výročí narození ostrožského rodáka, pana profesora Otakara Borůvky, který byl významným českým matematikem. Otakar Borůvka se dožil úctyhodných 96 let. Jeho život přiblížili nejen jeho žáci, ale také videoprojekce, která vznikla v rámci stých oslav narození tohoto známého matematika. Já jsem měl to štěstí, že po té, co jsem nastoupil na fakultu, mě pozval a chtěl ode mě vědět, co je nového v Hradišti, co je nového na gymnáziu. Takže já jsem byl považován za jeho chráněnce, za jeho téměř přítele, protože jsem byl spojení jeho místa bydliště v Brně, místem studií, s místem, kde se narodil Ostroh a Uherské Hradiště. Akce byla provázena nejen mluveným slovem, ale také hudbou. O několik vystoupení se postarali učitelé místní základní umělecké školy.